tohle vypadá dobře. You've made it to the abhorrent abode of the Arch-Illager, High Block Castle. The halls are crawling with soldiers and sorcerers, so keep your blade at the ready and your wits about you. Find the Grand Throne and confront the Arch-Illager. Jo, hej, to prošlo. Úplně takovýhle okra, kdyby byly v Minecraftu, to by bylo něco. Když jsi tam stavil to, nějaký kostel a... Byl to teda trápení. Jakož nemám žádnou fantazii a... Kladivo je dobrý, viď? Cože? To kladivo je dobrý, viď? Jo. Ujde. Hej, ujde. Ale mám blbou tu, no jsem si vzal špatnej ten. Špatnej armor. Co jsem měl nechat ten železnej. Tak se můžeš teďka přehovat. Já vždycky ničím všechno, co tam mám na to navíc. Se nechávám jenom ty důležité věci. Já si vždycky nechám ten unique, ty unique věci, no. No a ne, jako oni jsou k ničemu. Jsou třeba slabší než nějaký rare třeba, ne, nějaký obyčejný. Akorát v tom mám bordel. No, tak jsem rád, že jsi to vyzkoušel, že vím, že to funguje. No. To už nějaký švindl v tom. Není v tom žádný švindl. No jasně, tam určitě je malá pravděpodobnost, že bys vyhrál. Ne, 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 je to... Je to férový. A co když budu počítat ty... kroky? To nevím, jestli to tady jde. Zabanuješ mě jako v tom, v kasínu. V kasínu tě nezabanujou, ty tam tě nej... No zabanuj to přes drčku. No, no, jak jsi tomu říkáš ban. A spíš bam. No, spíš boom. To teda je, já taky prohrávala. Jo. Yeah. Máš cinklí. Nemám to cinklí. Ale máš. Já nemám. Ale můžu mít tady dolejškem nebo hore. Takže jdem dolejškem, OK. Ale to si jo. Ty nemám ty už. Tady zase něco skrytýho jo teda. Jo jo, tady by měl být no. A mě... Měl by to být v každém levelu, takže i tady. No, to najdem. Tebe do schodů to trefím, jistě. Ty máš dneska den. No jo. Takže jsi mě vůbec vytrhnul z toho GTAčku.
Tam jsem sbíral figurky, 100 figurek po celý mapě. A už mi zbývají jenom 3-4. Jo, tady jsem ti označil já. Kurně, já až přijem do toho, kempu, jak si fakt musím vytáhnout nějakou tu, nějaký ten armor, protože... Tohle je to fakt hrozný. Ježišmane, jdou po mně. Teč. Dobrý. Musíme najít, jaký musíme najít klíč? Zlatý, jo? Lama. A, lamo, plivej. Co to lamy, ne, co plivou? Jo, jo. A, mám ho. Já bych mu říkal... Ej, mám pusík. Tak mi... Jo, máš ho. Mám ho. Dobře. Tak to budem k ní. Já mu ti uteču zase. A kde? Já nevím, kde je to. Tam prostřed. Tak koukám, jestli tady něco je. Počkej, kde? Jo, tamhle. Já jsem to z toho nevšiml. Jsem to vodem. Ježiš, tam jich je zase. Duch, bacha. Ty šel napřed trošku, vydrž. No já nešel napřed, ty jsi pozadu. Já to tady dodělával. No, on fakt plive, tedy. Tak žádný secret, jo. Jinak jsem četl, že byl oznámený první dubber Mafie 1. Jo, Petr Rychlý. Ne, bohužel. A jim Libor Hruška, který duboval v Mafii 2 do Eddieho Scarpu. Ježišmarja, Libor Hruška, to mi se říká. Mám tak Libora Voučka. A koho že duboval? Toho Eddieho. Eddie? To je kdo? Eddie Scarpa, to je ten... To je ten federál, co, jakoby, co tam rozsekali ty Vietnamci? Ne. To byl... Já nevím, jestli si pamatuješ, tam bylo pasáž, kdy jsi musel zakopat někoho. Jo. Tak to byl jeden z těch mafiánů. Ale to už si nepamatuju, jako jak jedna hlas teda. To je smůl. Jako ten dubber je dobrý, mě se líbí. A jsem rád, že vybírá jakoby fakt jako profíky na to. A nevíš, koho bude dubovat. To se neví. Ježiš, tady chci. Ježiš, já jsem dead. Ty brdio, no. Ne! Ne, tady je to fakt dost. Já tohle furt mačkal na mapu. Čekaj, já tady to... Ten klíč je kde? Ten mi někde utek. Ty jsi ho měl? Já myslím, že jsem ho měl já.
No, ti utek asi, tak jsem ho vzal já pak. Aha. Neprostřešný klíč. Ježíš, kam dej zase, do pytle. Ty vole, plašila mi. Nekeci, že já jsem si zase... Dobrý. Ale u mě nikdo není zrovna. Já jsem se mám zase k tomu ve zdi. Je, co je? Mě oživ. Já jsem se tě oživu a on nic. Už to odem? Ne. Utekl mi klíč. Nevím. Aha. Najdi ho. A tady je. Tam je dungeon, hele. Vidíš, našli jsme ho. A já nevím, jestli to je on. Asi nebude secret, aha. A ta Eliša, tady se to bude miká. Jo. Jenom koukám, jestli není něco. Do toho ranchu, ne? Mhm. Jo, jo. Je, je. Ježiš. Dobrý. Ty strašíš pořád. Jdete? Jdete? Kde je ten dungeon? Ty jsi kecal. Tamhle asi to bude ta studna, ne? Já. Jo, to je ta studna. What? Aha. Jo, ten je velký. Ta studna to je? Studna, klikně a studna. Jo, Ale prase, ježiš, evoker. Tak je tady. Tam také dolů. Tady nic. Já to radši prošmejdím. Ale asi fakt nic. Jsem to říkal. Já mám na tajný chodbičuch. A další prasy. Nebo je to to, co nám utyklo? Nemůžu říct, že je to to, co nám utyklo. Light feather? Jsem se chtěl, lehké pírko jsem dostal. Já našel to? Fireworks? Po dlouhý době. Nebo druhý teda za celou dobu. To je ty jo. To zkusím. Ty máš taky ještě sedmičku toho Fireworksu. Sedmičku no. Celkom 32. Cože? Ty jsem našel právě, no víte, že to no. Ty brďo. Dobrý, tak jdem. Tady jsme to prohledli. Tady nic. Malý klídek jak v hrobě. A tady něco. Vydrž. Jo,
To je Jada, kurňa. Aha. Tak hoď tam, hodím dáreček. No. Hodím tam dáreček, Joe. Ty ma... To prolítlo, ty brďo. Zničil jsem jim bufet. Dobrý, hele, otevřeli se nám tam vrata. Ne, co to? Ne. Jsou nějaký jiný ty? Jsou kuchaři a? Jsou kuchníci, jo. Overcooked. Počkej, jo takhle, myslím, aha, počkej, tak nemám tady zpátek. Jsme to přeskočili, ne? No. Já nevím, co jsme přeskočili. Jo, my jsme už zase na zpátek, kde jsme byli. Akorát tady jakoby, tudy jsme nešli, tady jsme odemkli ten ten. Jo takhle, a tady ještě nějaká obrovská místnost na jakoby na levo od nás. Vidíš to? No vidím. To byste měli s Bobanem dát hlavně jedničku. Jako overcooked, jo, já mám pocit, že jedničky... Co je overcooked? Overcooked, to je hra, kde vaříš jídlo, že jo. Jo, tohle to no, je zdarma teď na Epiku. Teď je to zdarma na Epiku, no, a, ale asi už jenom den, jo, nebo? Já nevím, já to mám, takže. Ty to máš, jo? Jo, tak je no, ale... něco zdarma, tak to hned vemu. Ale já si nejsem jistý, jestli to je jakoby ta jednička, jestli jako jde online s někým hrát. Co je tady ta místnost, jo? Nějaký bug. Ježíš, tam jich je. Ale nevíc. Luk. Všechny teď sežeru. Throne room. Všechny teď sežeru. Jo, to taky nevím, ale byla by to pecka. Hele, domluvím se s Bobanem, jestli by ho to bavilo. Ale jako prdel by to mohlo být. On je to vlastně jakoby, znáš tu hru, ne? Jo. Cože? Jo. A hrál jsi někdy? Ne. Tyba, mě schodili dolů. Tak o to by to bylo ještě větší prdel, kdyby jsi to nikdy nehrál. Dáváš to? Proč jsme nenašli ten secret, jo? Ještě ne, no. Já mám... tady někde bude. Já mám pocit, že na začátku, jo.
Tady nic je. Oh. Kde jsou bendy? Shit. A kurva. Jsem mrtvej. Já taky. Ale už tamhle zvěru schody. Já vidím, bo. Tak to bylo hodně... Já už nemám žádný šípky, no. To je já mám 8, no. To jsem nečekal teda. Ha, tady je bedna. Tady taky je na druhé straně. Jo. Tak já jdu. A... No. Tak se prohodíme. Oh. Ježišmarja. Aha, tady jsme vynechali ještě. Ještě, oni tady furt běhají a... Ale to bude nějaký zase dungeon, ne? Já nevím, nevypadá. Co ne? Tady to vypadá, že by se mohlo to, tě. To zmizelo, nebo to... What? Co? Jo, jsem tady zmizela půlka, jakoby zdi, ničeho nic. Tak jsem si říkal... Jestli jsem něco neobjevil. A neobjevil. Tady jsou supplies. Confront the Arch Illager? What? To už jako takhle. Ejda, ejda. Sakra, to se mi... Lamo! Já nevím, mě se tam moc nechce teda jako. Je, yeah. To byla moje lama. Lamo. Ejda. Mom, ty vole, help. Proč to hodil do rohu? Ne.
Pro pytle, ono to se nikdy nekončí. Poslední, ne? A pytle ještě ne. Ještě ne, no ty vole, jo. Já to jsem podělal. Pytle. Dobrý duchové. Na pomoc. No, je tam jenom jeden, takže. Tyva. O, kuňa. Ah, paráda. No, já taky ne. Nevím no, tak se asi nedostane naspátek. Dobrý, jo, tak jdem. The Arch-Illager escaped the ramparts. Press on, hero, you mustn't let him get away.